Ahoj všichni, dneska je strašná zima, je 1. prosince a je veliký den, je pátek, vzala jsem si dovolenou, nejsem v práci, protože se toho chystá opravdu hodně a opravdu velkého. A já se prostě nechápu, že se to děje. Každopádně dneska si jedu podepsat kupní smlouvu Nicolet, takže asi se to všichni tušili, Niky bude moje. A také se stěhujeme, ale nestěhujeme se, neodstavuje se jenom Niky. Niky odjíždí do jedné stáje a Gigi se vrací zpátky do své předchozí stáje. A bude to prostě velký, bude to absolutně šílený. Doufám, že to nějak zvládnem. Hlavně doufám, že holky zvládnou ten odstav nějak v klidu, že to všechno bude v klidu a že se holkám bude líbit v nových domovech. Tak Gigi už to tam zná, kde teďka bude, tak snad tam bude spokojená a Niky uvidíme. To se hrozně těším pak, co tak nějak jako řekne na kámoše, protože teďka byla ve výběhu jenom s Gigi s mámou a teďka bude ve výběhu s dalšíma 3 hříbatama, takže budou 4. Budou si moc hrát, lumpačit a toho hrozně potřebuje, protože je to strašný Janek a Rach. Co ty, vydržníku? No? Včera jsme ještě Niky odčervovali, toho byl taky jako porod, ale povedlo se. A uvidíme, jak to bude teďka v nové stáji, tam bude ruch, takže si snad konečně zvykne víc na lidi, protože je hrozně nedůvěřivá, bázlivá. Teď tam vlastně byli hodně odříznutý od děje, měli svůj klídek krásnej a nevím, Niky se hrozně bojí cizích lidí a tak dále, takže se to bude muset trošku prolomit. A budou vlastně, v boxíku bude ještě s jednou kobylkou, která se taky narodila ve stáji, kde zatím ještě Niky je, ale odstěhovali se a teď se stěhujeme my za nima. A pak tam budou další 2 hříbata a ty budou zase v jiném boxe. Takže jsem ráda, že nejsou všichni 4 najednou, protože to by bylo na tu manipulaci trošku náročnější. Ale jsem na to zvědavá, Jsem na to hodně zvědavá, Niky je taková natykavka, tak snad nám to trošku jako ulehčí a nepřihorší. Jinak včera proběhl obří úklid všech věcí koňských, co mám doma, protože jsem si potřeba rozstřídit věci do 2 stájí, protože prostě bydlím mimo ty stáje, prostě budu tam dojíždět a práci mám vlastně blíž k těm stájím, to je jedno. Prostě potřebuju převlíkat ve stáji a ne doma, takže jsem to musela nějak vymyslet. Jsem se musela rozstřídit věci do 2 tašek, připravit nějaké věci pro Niky a a tady máte si nějaký záběr, jak to u mě vypadalo. A jak vypadá finálně rozstřízené tašky a tak dále. Tady mám tašku se zimníma věcma, co si vezmu k Nicolet. Doufám, že tam bude nějaká skřínka, abych se tam mohla převlíkat. A ta větší taška, ta je taška k Gigi, helma, bunda, všechno. Ještě tam nemám boty, tam jsou letní boty, ty musím umýt a uklidit a vzít si zimní. A tady mám zatím náhradní kyblíček, pamlsky, klasicky bedna s podsedlovkama, nějaký podbřišníky. Co nám Gigi neseděli, tak mi to ještě zbylo. Tady zatím furt mám, třeba se to bude hodit. A tady dole mám letní věci a tak nějak jako bordel pro koně. Nějaký voďáky, hlávku, barelky, čabraku a tak. Dneska budu potřebovat tady tu kupičku. Upřímně jsem přemýšlela, jestli chci mít čištění v tašce nebo v bedínce, ale asi si to nechám v bedínce. Takže jsem si to tady tak jako hezky uklidila. Mám teď milion věcí, protože vůbec nevím, co budu potřebovat. Takže prostě pamlsky. A prostě milion věcí. Tady mám vodák, co budeme asi dneska potřebovat. Tak jsem nějaký vyhrábala. Mám tady krabičky připravený, hračku pro Niky, ale nevím, jestli budeme používat tady v té stáji. A lékárničku.
asi budu muset vzít sebou. A to je snad vše. Zabalené věci, doufám, že mám všechno, co potřebuju. Mám tady náhradní bundu, protože prostě nevím, jestli nebude zima, ale ve vestě se mi líbí hejbe a no prostě nevím, vzala jsem si vestu. A teda jedu, je 8:35, doufám, že to nějak budu hezky stíhat. A nevím, co bych vám ještě řekla, protože já nevím, co budu moc natáčet, protože asi nebudu nic stíhat, takže asi budete mít pak záběry až z nových stájí, nebo já nevím. Takže prostě takový mini update. A já frčím teda za holkama. Držte nám palce, ať je naložíme, ať je to všechno v klidu, protože to je náš účel, aby to všechno bylo v klídku, pohodičce a snad se holkám bude líbit v nových domovech a že to nějak zvládnou, no. A my taky, protože až se budou hledat, tak mám takový tušení, že mi ukápne slzička, ale to musíme nějak zvládnout. Takže frčíme. Velká výprava, všedu tam je koňo, naložili jsme poměrně v klidu. Tak nás rozdělil semafor, pitlík, a koukáme tady nějak jako více sněhu. To je cool, to je cool. Niky je v nové stáji. Bylo to úplně šíleně rychlý, zavřela se hrozně rychle, děti se odvedla a prý nastoupila do hangaru úplně ukázkově. Mnohem líp, než když jsme nakládali prvně. No, já jsem tam teďka s ní chvilku byla, je taková, no, ty koní se vedle na ní docela útočej, ale to bude dobré, oni se zvyknou na sebe, řechtá, volá mámu, ale není úplně extra vystresovaná, mi jako nepřijde. Takže jsem ráda, teď teda odjíždím, jedu do další stáje za Gigi, mám v autě milion věcí, které musím dát Gigi. Potřebuji tam podepsat tu kupní smlouvu a pak se sem za sebou vracet, takže dnešek je strašně šílený a hurá, jdem na to. Jsem teď u Gigi ve stáji, potřebuji tady odebrat nějaký věci a zbytek věcí, jako třeba tady ty pytle, zase povezu pak za Nikolec. A jo, takže to tady jdu pobrat. Gigi je prý hrozně ráda, že se Nikolec bavila, ta se tváří úplně happy. Tak snad to snesou holky dobře. Tak Gigi je doma vyložená, spokojená. Úplně je tam strašně v klidu. Přesně tak v klidu, jak byla, než jsme se poprvé stěhovali. Prostě tady se fakt cítí doma, to je úplně tak hodný zvířátko. No, já jsem teďka byla v KFCčku na jídlo, protože mám strašný hlad. Už mi začíná padat únava, je teprve 3:45, ale je to trošku jako psychicky náročné toto celé. Ale jedu teďka zpátky za Niky, musím vyložit žrádlo, čištění, mraky věcí, takže se tam potřebuju domluvit na něčem a taky se budu vlastně spojovat s tím druhým hříbetem, takže u toho chci být, jak se holky sednou. No a toť celé, pak uvidím, v kolik pojedu domů, protože se fakt cítím už jako docela unavená, tak dneska na ní dohlídnu a snad to všechno bude OK. Tak jsem dorazila, cítím se fakt strašně vyčerpaně, já nevím, jak to bude zvládnout ještě, ale mám podepsanou kupní smlouvu, takže mám koně. Průkazku teda zatím nemám, protože ještě se tam něco dořešuje ohledně očkování a tak, no to je jedno, zatím nemám a pak to budu posílat vlastně na přepsání ještě, takže tak. No, teď se budu podívat na ní a zkusím se tu nějak postupně zabydlet. Potřebuji si uklidit věci, musím zjistit, kam si to můžu dát. A toť asi celé info, jo. Dobré ráno, je další den, dnes nám trochu víc nasněžilo. Hodně nám nasněžilo. A je teď venčím pejska. Kdo je pes sněžný? Nesínka. Taková malá čivava. Milující sníh. No jo.
Musím říct, že jsem po včerejšku extrémně vyčerpaná, bolí mě celý člověk. Ale dneska musím za holkama, doufám, že se tam dostanou přes ten sníh. Protože jeho fakt hodně a furt sněží. A musím prvně za Gigi. Ta se musí hejbat, takže ji chci vylonžovat na hale. A chudinka nedostává teď žádný papání, aby přestala tvořit mlíčko. Tak jí dám aspoň pár jablíček, připravím třeba na večer, aby nebyla úplně ohladu, když ostatní koníci dostávají véču, tak aby jí to nebylo líto. Jinak má holka smůlu, chudák. A pak půjdu za Niky. Chtěla jsem se tam dovízt nějaký věci, ale jakoby nemám ještě koupený a myslela jsem si, že jako dneska zvládnu dojet do Prahy, do IKEA Equiservisu a v tomhle sněhu to nezvládnu. Takže budu muset trošku provizorně být, možná zítra se mi to povede se tam stavit. To bude možná trošku už uježděný sníh a no, jako doufám. Potřebuju do IKEA a do Equiservisu, to jsem asi říkala. Tak mi držte palce, abychom to měli co nejdřív, abych si to tam mohla pořádně zabydlet a měli bychom všechno, co potřebujeme. Jinak mě strašně mrzí, že holky teda logicky nejsou vlastně ve výběhu teďka 3 dny, protože aby prostě neutekly zpátky do předchozí stáje a nemůžu tím pádem ve výběhu jim udělat fotky se sněhem, což mě mrzí, ale to se dá dělat. Jinak jsme strašně dlouho řešili, jak budeme krmit hříbata, protože jsou 2. Nikdo je tam vlastně neovazuje, takže papa je vlastně společně jako na volno. Tak jak to vyřešit? Hlavně Niky byla zvyklá na horkou jakoby vojtěžku vařenou a to tam teď úplně nepůjde, takže to bude mít jako svačinky ode mě. No, prostě je to teďka náročnější, musíme to nějak vymyslet, zkombinovat a domluvit se vlastně s majiteli toho druhého hříbátka, jak budeme krmit a papat. Teďka jsme se nějak domluvili, tak snad nám to vydrží a snad holky budou baštit, protože večer Niky jedla seno, ale k kyblíčku vůbec nešla. Oni jak tam je blízko sebe, vedle jsou ještě roční kobily a ty jsou na ně docela ostrý, takže možná to bude muset vymyslet nějak ještě do nějakého kyblíčku, který dostanou mimo žlab, aby prostě se najedli v obě, no. Uvidíme. Ale tak první den byla ve stresu, tak uvidíme, jak to bude dál. Ona má strašný bambulky sněžný. Chudátko. Musíme sundat. Ale ona to tady strašně miluje, ten sníh. To je právě opak mě. Já zimu nemám ráda. Ona je prostě pes horský. Já si vždycky dělám srandu, že to je vůdčí pes do sání. Ale ona to fakt miluje. Tak já jsem přijela k Gigi do Sla, ještě jsem se stavovala si koupit nový zámečky, protože vůbec nevím, kde mám ten zámek, jako třeba ten minulej. No, to je jedno. A s Gigi mám plánu teda jí vylonžovat, protože se musí hýbat. Připravím jí malinký jako kyblíčky s papáním, protože teď nemůže jíst kvůli tomu, aby se jí netvořilo mlíčko. Tak, ale je mi to líto, takže aspoň prostě dostane třeba 2 jabka, aby měla aspoň něco k večeři. No a asi ji přepletu, doufám, uvidím. Já jsem dneska úplně extrémně unavená, moje myšlenkové pochody nefungují a ještě potřebuji jet za Niky, aspoň zkontrolovat, protože vlastně majitelka toho druhého hříbátka, tak to jim nějakou svačinku dávala už, takže uhladu nejsou. Tak se na ní pojedu podívat, jak se jí daří a trošku si to tam půjdu asi zvelebit. A doufám, že už dostanu aspoň tu skříňku, takže uvidíme. Nazdar. Всем бравку. Kouká, zjišťuje, kde to jsme, viď, a sněží na tebe. Super si. Hodně. Budeme na halu, broučko. Super. Jsem
se rozhodla, že Gigi aspoň rozplatu topánky, protože už jsou strašný. A naleskuju je. Čau. Au. Pozdrav lidi. Au. To je vděk. No, naleskuju to, nechám to přes noc trošku, aby se ta hříva odpočinula a zaplatu to zítra zase zpátky. Tamhle je její nejlepší kamarádka z minula. Teď je na ní Gigi extrémně... Hej! Hnusná! To byla tvoje kámoška. To si nepamatuješ? To si nepamatuješ? Ježiš, to je pohled. Sup jeden. Hej, Círo. Gigi, kam jdeš? No. Jo. Teď jo. Zase sněží. No, tak to doufám, že se zítra dostanu do té Prahy. Moje stará skříňka byla zamčená zámkem mým a našla jsem tady moje poklady. Nejde to ven, ale Karinka. Tak zvolila jsem si jinou skříňku, protože se můžu pak dát aspoň ramínko konečně. A uklidím si to někde jinde, protože tady nemám absolutně sílu ani energii. Mám tady taky nějaký koníčky všude. Takže tak. Sněží, mám úplně vánoční náladičku a jdu tady do té druhé stáje, tak snad mezi tím nasněžilo moc sněhu, aby se dalo normálně jet a zase nepojedu jak s hnojem 30 po městě. No a jako fakt tam asi poňuňám, uklidím si tam ty věci, protože jsem vzala smetáček a hadřík, takže to tam jako vyleštím si skříňku a doufám, že dostanu jako skříňku ještě na moje věci, nejenom jako do sedlovny na čištění. A tak, a zítra teda doufám mi vyjde ta IKEA Equiservice, protože už bych to sama potřebovala a už jsem si opravdu zabrdaná, tak mi držte palce, ať teda moc nesněží přes noc. Uvidíme, tak jdem. Teda povím vám, klouže to jak blázen. Tyhle ty cestičky mimo prostě město nevyježděný, to je jako adrenalin. A hlavně nesmím přijet před stáj, protože minule tam byl let a malem jsem nevyjela vlastně včera. Nadávala, jsem tam vůbec jezdila, ale to jsem nechtěla tahat ty 10kilový pytle. No. Bože, už tam jsem. Zajela jsem až před stáj, takže snad vyjedu, protože jsem to udělala, protože tam bylo hrozně sněhu a tady byla cestička, takže snad vyjedu. Jak spolu hezky papají, kámošky. Spoko. Takhle se hlavně se mi už nevyjde taška. Mám tam teda čištění, přehodila jsem lékárničku do krabičky s jmenovkou. Teďka nepoužívám. Potřebuji si koupit zítra jiný krabičky v tom Equiservicu. A to je zatím asi celé. Koukejte, jak zase napadlo sněhu, to je tak 5 cm. Tady jako normálně cesta jinak, která byla včera vyhrabaná. No. Jinak je úplně nádherný počasí, sluníčko, sníh, dobře. Takováhle zima se mi líbí. Každopádně, dneska jsem teda na cestě do Prahy, třeba do IKEA a Equiservicu
Až jsem zjistila, že tam opravdu mají otevřeno. Trošku jsem ráno měla paniku, že jaký servis v neděli nefunguje, ale dobrý. Takže teďka jsem si zařizovala dálničku a pofrčím tam a odpoledne pak za holkama, tak snad v Praze nestrávím celý den. Toho sněhu je fakt hodně, to je úplně cool. Jak zajíček. Já nechápu, jak to dělá, ale ona je v tom sněhu tak šťastná. Nezí! Tak mise IKEA a IP Service myslím, že dopadly skvěle. Mám přesně tyhle zavírající kyblíčky, 2 malý, 1 velký, 2 tyhle boxy, ale vejde se mi tam dost pravděpodobně jenom jeden, takže jeden dovezu zpátky. Větší si tam nechám a menší si odvezu, nebo to uvidím, jak to vymyslím. Takže mise splněná, ještě někde mám odměrku, fixky na popsání a to je snad vše. Já teďka honem frčím za Gigi, protože potřebuji stihnout ještě světlo na hale, denní světlo. A teďka je zhruba 3:45, takže pojedu, prvně jí vylonžu a potom ji teprve budu přeplejtat a všechny ty věci. Vyplání se okolo, protože to vlastně pak můžu dělat ve stáji, kde se můžu rozsvítit. Mám svou oblíbenou čepičku od Pink Horse a úplně mikču, kterou jsem ulovila na Vinted od Equins. Na Vinted asi za 300, takže nová mikča. No a teda jedu, protože nestíhám. V rychlosti jsem se stavila v obchodě pro mrkev pro Niky, bych měla nějaký dobroty pro ní a teď už opravdu jedu za Gigi. Zdárek. Ono je to nervózní, protože zůstala ve stáji sama. Kouk. Půjdeme se proběhnout, jo. No, já vím. Nemáš kamoš. Musím říct, že jsem Gigi nikdy neviděla takhle divokou. To byly luxusní kozlíci teda, co předváděla. To jsem fakt ráda, že jsem na ní nešla ještě. Že jsem ji vzala pro ně vyběhat takhle. Asi si půjdeme zajezdit někdy v týdnu, no, a začneme asi tady na hale, aby se něco nestalo. Protože to má spoustu energie. No. No jo. Já stojím špatně, já vím, tak počkejte. Klus, ano, klus. Klus, super. Tady jdem. Větší bubáky, protože v Nohále jsme předtím nebyli sami. Teď už tu sami jsme. Tak už jenom vykrakujeme, řekni. Byla super, no jo, proběhla si. Tak, drak číslo 1. Hotov. Nechtěla bych na ní dneska sedět, fakt ne. Takže doufám, že bude aspoň Foxíku hodně učka, když se teď vyběhala a budu jí moc zablízt, protože včera to bylo rozplejtání absolutně příšerný. Ta se tam furt jako přešlapovala, točila, když jsem si ji přivázala, tak stejně nepostála. No, nervíky pracují, ale teď je spoka, řekni. Už nemusíš být drak, jsi vylítaná. Jo. Snížek, viď? Už tam kamoše.
Jeden koňou hotov, můžeme jet do druhé stáje za Nicolet. Tam nemám nic extra v plánu, jenom si vybalit ty věci, teď ji nechávám prostě se zžít s okolím, s prostředím a nic moc prostě po ní nechci, ani jako nějakou práci. Ale jestli už začnou chodit postupně do výběhu, tak už začneme zase čistit, trénovat, všechno, takže čeká nás konečně něco záživnějšího. A to je zatím asi celé poselství, co bych vám chtěla sdělit. Jsem už docela unavená, je 4:30 a já potřebuji ještě do té stáje druhý, která je přes celé město. A přes tu zimu to je hrozně náročné, jak je brzo tma, tak já bych prostě spala už od 4, to je bída. Co? Žádliš, viď? Žádliš, co? Tak holky, super, dostali seno a mrkvičku ode mě, Niky je strašně klidná a přišla mi i víc mazlivá, než byla, když byla z Gigi, takže to vypadá, že to je na dobré cestě, takže mám z toho dobrý pocit. Nachystala jsem se tam hezky to papání, jak to tam budu dávat, Vojtěžku mám vlastně v bedínce a vedle v kyblíku mám mrkvičky, doufám, že jsem někomu nezabrala místo, protože tam prostě nikde místo není, skříňku zatím furt nemám. No, málo místa prostě, no. Takže zatím mám teda vše, co jsem chtěla stihnout, to jsem udělala, je 5:30, jdu domů a asi začnu stříhat tenhle vlogísek, protože už co myslím stačí, už jsem unavená, vyčerpaná a následuje ještě náročnější týden, hlavně kvůli mojí práci. No, to je jedno, já teda jdu domů a zvu se vám doma. Tak já už jsem chvilku doma, mám teď pomocníka. A už jsem hrozně unavená. Bylo to náročný víkend, vlastně prodloužený víkend s tím pátkem. Ale úplně se těším na to všechno, co nás čeká. A nemine. Bude to hrozně super. Chtěla bych tímto tohle video ukončit, protože nevím už, co bych tam dávala a myslím si, že takhle to bude bohatě stačit. Takže vám moc děkuji za to, že jste se podívali na tohle video až do konce. Mějte se krásně a zase někdy u dalšího videa.